Albus Brumbal a Gellert Grindelwald. Jedni z těch nejmocnějších kouzelníků, kteří kdy existovali. Můžeme jen spekulovat nad tím, co by dokázali, kdyby spojili své síly. Ještě zajímavější myšlenka ale je, jak by to dopadlo, kdyby chtěli své síly porovnat. My se proto dneska zaměříme na to, jak vypadal jejich legendární duel, který ukončil kouzelnickou válku. Nezapomeňte video dokoukat až do konce, protože každá jeho část se zaměřuje na něco, co bylo pro výsledek souboje těchto kouzelníků důležité. Před začátkem videa ještě upozorním na to, že v něm budou podstatné části děje z obou filmů Fantastická zvířata. Než se podíváme přímo na duel, musíme se zaměřit na to, co se stalo mezi jeho účastníky a jaké jsou jejich schopnosti. Gellert Grindelwald byl velice talentovaný kouzelník, který se narodil se schopností vidět budoucnost. V mládí tak měl vizi, ve které viděl relikvie smrti, které by spojené udělali z jejich držitele pána smrti. Tato myšlenka Grindelwalda lákala a tak začal bezovou hůlku, kámen vzkříšení a neviditelný plášť víc zkoumat. Toho dovedlo až k rodině Peverellů, která údajně tyto předměty vlastnila. Gellert se tak dočetl až o Ignotusovi, který měl hrob v Godrikově dole. To bylo shodou náhod místo, kde bydlela jeho vzdálená teta Batilda Bagshotová. Grindelwald, kterého vyloučili ze školy, se tak vydal prozkoumat tuto vesnici. V ní ale poznal osobu, díky které se možná stal jedním z nejlepších černokněžníků a bez které by také pravděpodobně zůstal u moci i dál. Není řeč samozřejmě o nikom jiném než o Albusi Brumbálovi, který se svou rodinou v Godrikově dole bydlel. Slečno Bagshotová, kdo je ten muž? Oběma mladíkům došlo, že měli štěstí a byli obdařeni velkým darem a ovládali magii lépe než většina ostatních. Spolu tak začali vymýšlet plán na odhalení kouzelnického světa mudlům a kouzelnickou nadvládu. Vztah Brumbála a Grindelwalda dokonce zašel tak daleko, že spolu vytvořili krevní pakt, který měl pak zásadní vliv na další vývoj příběhu. Tato kouzelnická dohoda zabraňuje, aby si mezi sebou kouzelníci, kteří ji uzavřeli, jakkoliv ublížili. Postupem času ale začínalo být jasné, že dva nadějní mladí kouzelníci k sobě až zas tak blízko nemají. Rozdíly byly hlavně v tom, proč chtěli ovládnout relikvie a mudly. Propast mezi nimi se tak začala prohlubovat, až došlo k hádce, do které se zapojil i Aberforth, kterému se nelíbilo, aby Albus odjel do světa a nechal ho samotného s Arianou. Tato hádka vyústila ve smrt Ariany a také v útěk Grindelwalda, který úplně zmizel z Británie. To je vaše sestra Ariana, že? Zemřela hodně mladá, vidíte. V následujících letech se oba kouzelníci vydali jinými směry. Albus se poučil z toho, co se stane, když se bude pokoušet dostat k moci, a tak se během následujících let vydal akademickou cestou a obsadil pozici učitele obrany proti černé magii na Bradavické škole čer a kouzel. To se ale nedalo říct o Gellertu Grindelwaldovi. Ten pokračoval v hledání relikví a podařilo se mu zjistit, kde je bezová hůlka. Tvůrce hůle Gregorovič se totiž moc netajil tím, že má hůlku smrti u sebe a doufal, že když bude tuto informaci šířit, tak tím pomůže tržbám ve svém obchodě. Grindelwald se tak vloupal do Gregorovičova obchodu, počkal na jeho příchod a po odzbrojení původního vlastníka hůlky se stal jejím novým majitelem. Určitě vydržte až do konce videa, abyste nepřišli o důvod, proč právě tato hůlka měla velký vliv na výsledek duelu. Grindelwaldova síla pak začala prudce narůstat a nemluvíme jenom o počtu následovníků. Sam Gellert totiž byl s bezovou hůlkou velice silný a zvládnul lehce zabít 5 bystrozorů najednou. I když se proslýchalo, že Brumbál je jediný, kdo dokáže Grindelwalda zastavit, tak Albus nic neudělal. Částečně kvůli jejich minulosti, ale hlavně kvůli krevnímu paktu. Gellert tak mezi tím ještě víc sílil, protože žádný z pokusů o jeho zastavení nevyšel. Naděje se ale objevila při jeho proslovu v hrobce rodiny Lestrangeových v Paříži. Při následné roztržce mezi ním a bystrozory se totiž povedlo hrabákovi Mloka Scamandra ukrást třpitivý krevní pakt. Ten pak byl předán Albusovi Brumbálovi a s největší pravděpodobností také zničen, i když to bylo považováno za nemožné. Je to krevní pakt, slib, že spolu nebudete bojovat, že ano? Dostáváme se tak k legendárnímu duelu mezi dvěma mimořádně nadanými kouzelníky, Albusem Brumbálem a Gellertem Grindelwaldem. Nevíme, jestli nastal bezprostředně po zničení krevního paktu nebo až s odstupem, ale víme, že se tak stalo v roce 1945. Tento duel dokonce podle Elfiasa Doge popisovali lidé, kteří ho viděli jako největší duel, který kdy svět spatřil. Co se během něho přesně odehrálo, ale nevíme, protože Fantastická zvířata 3 mají vyjít až v roce 2022. Proto vám v dalších pár minutách rozeberu, jak si myslím, že souboj probíhal. Je velice pravděpodobné, že nešlo o krátké setkání kouzelníků a jednalo se o delší a velice vyrovnaný souboj. Mezi použitá kouzla pak určitě patřila ta, za pomocí kterých jdou ovládat elementy. Vzduch, voda, oheň a země. Gellert Grindelwald nám totiž několikrát dokázal, že je schopen výborně ovládat oheň.
Mezi příklady Gellertovy moci nadživly jsou blesky, které sesílal při svém útěku z vězení, nebo ovládání kouzla protého Diabolika, se kterým byl schopen zabíjet bystrozory, když se pokoušeli odmístit z mauzolea Lestrangeů. S ohněm pak navíc málem zničil celou Paříž. Brumbál zase perfektně ovládal vodu, jak předvedl při svém duelu s Lordem Voldemortem. Nejednalo se však o jediný živel, který Brumbál ovládal. V jeskyni plné neživých nám předvedl, že mu ani oheň není cizí a jim vyčarovaný Gubrightův oheň byla věc, kterou kdy dokázal jen opravdu malý zlomek kouzelníků. Můžeme ale předpokládat, že oba kouzelníci ovládali všechny živly na dobré úrovni a výraznou výhodu tak ani jednomu z nich toto umění nedalo. Co se týče klasických kouzel, tak mohl být ve větší výhodě Gellert Grindelwald díky tomu, že na rozdíl od Albuse se nebál použít a ovládal černou magii. Mocná kouzla samozřejmě existují i mimo tuto oblast čar, ale černá magie je mnohem destruktivnější než klasická kouzla. Myslím si ale, že toto také nepatřilo mezi důvody, které legendární duel rozhodly, protože Albus i Gellert pořád alespoň něco cítili k tomu druhému a tak si nechtěli navzájem ublížit, ale jen toho druhého vyřadit ze hry. Grindelwald nepoužíval tu nejčernější černou magii, protože ve skutečnosti nechtěl Albusovi ublížit a naopak. Byli jste se s Grindelwaldem blízcí jako bratři. Možná bližší než bratři. Rozhodující pro tento duel podle mě byly hůlky, které kouzelníci používali. O hůlce, kterou v té době vlastnil Albus Brumbál, toho moc nevíme. Byla ale pravděpodobně vyrobena z ebenového dřeva a měla na sobě runu. Výrobcem hůlky je nepochybně Gerbold Ollivander, který vyráběl hůlky v době, kdy bylo Albusovi 11 let. Celkově ale tato hůlka není ničím speciální. Oproti tomu bezová hůlka, kterou měl Gellert Grindelwald, je. Jedná se o hůlku s krvavou historií a spousta kouzelníků i věřila, že vlastnictví této hůlky jde předat jen vraždou předchozího majitele. To ale není pravda, protože Draco moc nad hůlkou získal pouhým odzbrojením Brumbála. Hůlce tak pravděpodobně stačí, když má v dané situaci jeden kouzelník moc nad druhým, a to je i to, co se stalo během legendárního souboje Brumbála a Grindelwalda. Souboj byl totiž většinou vyrovnaný a ani jeden z kouzelníků tak neměl navrch. Hůlka ale během souboje začínala cítit emoce, které byly v kouzelnících. Gellert Grindelwald nechtěl Albusovi ublížit, což byla věc, na kterou hůlka nebyla zvyklá a dá se říct, že to i považovala za slabost. Z jeho protivníka Albuse Brumbála ale zase na druhou stranu hůlka cítila odhodlání, protože Brumbál sice nechtěl Grindelwalda zabít, ale chtěl ho porazit, aby už lidé po celém světě neumírali. Bezová hůlka tak v jeden moment při souboji vycítila, že Albus je teď opravdu odhodlán porazit Grindelwalda, a když v Gellertovi nevycítila takový odpor a chuť proti svému protivníkovi bojovat, tak se hůlka podvolila a Gellertovo kouzlo tak bylo vysláno jen s malým účinkem. Albusovo kouzlo bylo silnější a Gellert Grindelwald byl poražen. Po souboji nebyl poslán do Azkabanu, ale do Nurmengardu, což byla pevnost, ze které vše řídil a ve které věznil své odpůrce. V této pevnosti pak zůstal Grindelwald až do své smrti v roce 1998, kdy ho zabil Lord Voldemort, když Grindelwald nechtěl prozradit, kde je bezová hůlka. Možným důvodem je, že Gellert po letech o samotě nechtěl, aby Voldemort Brumbálovi posmrtně něco udělal. Albus Brumbál se pak po tomto legendárním duelu stal vlastníkem bezové hůlky a jeho věhlas se ještě víc rozšířil. Za tuto výhru byl Brumbál oceněn Merlinovým řádem první třídy a také dostal vlastní kartičku v čokoládových žabkách, což považoval za svůj největší úspěch. Mám Brumbála. Toho mám nejmíč zkrát. Jak podle vás probíhal souboj těchto dvou mocných kouzelníků? Nezapomeňte se o svůj názor podělit v komentářích a pokud se vám video líbilo, budu rád, když kliknete na tlačítko odebírat a můžete přidat i like.